Vítám vás u nového videa. Předtím, než se nějak dostanem k tomu, o čem tohle video vlastně bude, tak bych chtěl hrozně poděkovat za to, že už je tady tisíc odběratelů. Což znamená, rád bych poděkoval všem, kterými jsem dali odběr, všem, kteří mi jsem hodili jakýkoliv like, všem vám, co mě sledujete, co jste rozdíleli dál a podobně. Chtěl bych vám za to hrozně poděkovat, protože upřímně jsem na YouTube ani ne rok s tímhle kanálem a čekal jsem, že těch tisíc odběratelů budu sbírat díl jak rok. A přitom, jak říkám, jsem tady sotvarok, rok, což znamená pro mě je to hrozný úspěch a přijde mi to naprosto neuvěřitelný a hrozně moc vám všem za tohle děkuju. Ale teďka už půjdeme k tématu dnešního videa. S ohledem na to, že jsou Vánoce, konkrétně ještě drej den v den vydání tohoto toho videa, tak bych řekl, že je dobrý podívat se na nějaký vánoční hry. A vzhledem k tomu, že jste si na Facebooku odhlasovali, že chcete nějaký nostalgický lomeno retro hry, protože Vánoce jsou taky tak trochu o vzpomínání, tak jsem se snažil najít nějakou, o které bych mohl mluvit. Zjistil jsem, že je to větší problém, než jsem čekal, a tak jsem si řekl, že se podívám na internet po nějakých starých, oblíbených a lehce nostalgických a celkově prostě oblíbených hrách nebo rozšířeních, které mají vánoční tématiku a zkusím z toho poskládat takovej, řekněme, top ten drobnej, nebude to nějak konkrétně seřazený, ale teďka už jdeme na to první tady máme takzvaný Christmas Lemmings nebo Holiday Lemmings, což je série her, rozšíření a různých demíček a custom levelů s vánoční tématikou pro hru Lemmings, kterou pokud ji někdo neznáte, tak je to o tom, že máte takový malý pidižvíky, který zkrátka dobře spawnujete na jedné části mapy a potřebujete je dostat skrz nejrůznější překážky až do jejich cíle, které je na úplně druhém konci mapy, někdy třeba i o pár pater pod váma nebo nad váma, zkrátka dobře, jsou tam různé překážky, přes které se musíte dostat a musíte se přesně dostat tím, že používáte různé schopnosti, které tady ti vaši malí panduláci mají. Upřímně nevím, jestli se dá lemming nějak normálně přeložit ale můžou se prohrabávat, mají různý padáky, aby přežili třeba pát z velký vejšky, můžou vybouchnout, aby udali fakt velkou díru, zkrátka dobře je tam spousta různých schopností, které můžete používat a je to docela sranda. Já osobně jsem to jako malý párkrát hrál a je to opravdu dost zábavná hra. A tady tohle je právě, řekněme, v vánoční edice. Následuje Special Delivery Santa's Christmas Chaos, což je vysloveně vánoční hra, kde hrajete přímo za Santu a má to, ačkoliv to zní dost jednoduše, že zkrátka dobře lítáte po světě a doručujete dárky, tak jak byste od Santy čekali, tak ta hra má hned několik možných, řekněme, fází, které jsou dost obtížné, každá jinak. Je tam první fáze, kdy zkrátka dobře čistě lítáte nad městem nebo nad barákama, chytáte od hodných andílků nebo elfů nebo co to je, různé dárky a snažíte se vyhýbat zleim dárkům od dňáblíků. Když vidíte nějaký malý dům, tak se můžete snažit trefit, abyste hodili vlastně do komína dárek, čímž ho samozřejmě doručíte. No a potom je tam ta těžší varianta, když je před váma velký dům, tak do něho musíte tím komínem vlíst, vyhnout se ohni v krbu, což je hodně, hodně obtížný. A potom se musíte tím barákem proplížit až k vánočnímu stromečku a tam potají umístit ty dárky. Což taky není kdo ví jak jednoduchý, ale rozhodně to stojí za to. Má to hodně jednoduchou a primitivní grafiku, ale řekl bych, že je to rozhodně zábavná hra. Jako další tady máme Frosty the Snowman, nebo chcete-li sněhulák Frosty. Tohle je hra, která dneska už asi nikoho úplně extrémně moc bavit nebude a já osobně jsem ji ani nehrál. Ale co jsem tak koukal na videa, tak uznávám, že v době, kdy vyšla, mohla být docela zábavná a asi pravděpodobně i byla. Je to totiž stará prostě klasická skákačka, kde jdete z bodu A do bodu B a vyhýbáte se u toho všem možným překážkám. Musíte přeskakovat různé platformy, které se propadají, různé mezery, musíte se vyhejbat věcem, které se vás snaží rozmáčknout. Zkrátka, dobře, je tam spousta věcí, kterým se musíte vyhnout a nemáte k tomu žádný zbraně, žádné speciální schopnosti ani nic podobného. Zkrátka, dobře, jenom chodíte doleva, doprava a skáčete a to je vlastně celý. Ale ku příkladu, já jsem tenhle ten druh her jako malej měl dost rád a na základce jsme to hráli absolutně furt, když jsme mohli v hodinách informatiky. Jako další tady máme hru s názvem Christmas Nights into Dreams, což je vánoční varianta hry Nights into Dreams, nebo chcete-li Noci do snů, což je v podstatě 2D skákačka od společnosti Sega, která v podstatě spočívá v tom, že se proháníte různýma levlama, skáčete za takového Šaška, řekněme, který se, mi jmenuje přímo Knights a má na zádech, uh, vidíš, teď nevím, myslím, jmenuje se Clarice nebo Elliot, ty panáči jsou tam dva a teď nevím přesně, který z nich je který. A vlastně uh, proskákujete vždycky z bodu A do bodu B, ze začátku levelu na konec levelu, poražíte během toho nepřátele, sbíráte různý kolektibly a podobně. Je to v podstatě... Uh, taková jakoby už trošku modernější hra než to, co jsme tady měli doteďka, ale pořád je to, řekl bych, dost retro, aby to mohlo být na tomhle tom seznamu a tady tahle ta vánoční varianta má samozřejmě úplně vlastní nový příběh, který je odlišný od základní hry, což je upgrade oproti třeba těm vánočním lemmingům kteří jsou zkrátka dobře jenom přeskinovaná varianta té základní hry, tak tady je to v podstatě opravdu nová hra, která má to téma vánoční a má kolem toho zasazený i příběh, který je odlišný od té základní hry. Další je tady něco, co určitě, ale určitě nikdo nečekal a to je Dukem Nukem Nuclear Winter. Sice to není nejlepší rozšíření hry Dukem Nukem, ale odehrává se v podstatě během nukleární zimy a.k.a. na Vánoce, těžko říct. Je to v podstatě o tom, že mimozemšťani, který jste zahnali během základní hry, se vracej, ale tentokrát se vracej s tím, že vymažou mozek santovi a udělají z něho svého otroka. Čímžto pádem vy se za duka musíte vypravit na severní pol, prosekávat se skrz zlotřilý elfy s vánočníma čepičkama, Nejrůznější další nepřátele, mezi kterými jsou ku příkladu zlí sněhuláci a jeden druh nepřítele, který je dneska asi lehce kontroverzní, který se jmenuje Feminist Elven Militia, což znamená feministická elfí milice. Eh, jo nemám nejmenší tušení, koho to napadlo, ale rozhodně je to fantastická premisa, pokud chcete strávit Vánoce nějakou střílečkou a říct, že jo, furt jsou to Vánoce, protože jdete kurník šopa zachránit Santu přece jenom. No kdo by nechtěl zachránit Santu? Další tady máme jednu docela fajn plošinovku, jejíž jakousi webovou verzi jsem kdysi hrál, ale která byla ve svý době bohužel trošku přehlížená, co jsem se tak dozvěděl na internetu. Ačkoliv není vůbec špatná, jde o hru James Pond 2, Codename Robocode, anebo Super James Pond, jak se tomu někdy říká, což je, navazuje to přímo na předešlej díl, kde hrajete vlastně za Jamese a jeho hlavní záporák, nebo rival, který se jmenuje Dr. Maybe, čili Dr. Možná, utekl a jak si zabral nebo obsadil v, Santovo pracoviště, Santův workshop zajal všechny santovi pracovníky a předělal je na, řekněme, záporáky, což znamená, že James Bond musí zachránit santovi pracovníky a zastavit doktora Maybe jednou provždy. Tahle hra je typická skákačka, jak byste asi čekali, s pár různýma e, drobnostma a jako změnama drobnýma. Je tam zhruba 50 levelů, ale je to... Prostě je to klasická skákačka, kdy jdete, kdy se musíte probojovat levelem. Je to třeba jak Mario, že jo, taky proskakujete vlastně levelem od začátku do konce a zabítou toho nepřátelé a tohle všechno. Přičemž tady máte robotický oblek, který vám dává různé bonusy a zkrátka dobře vám pomáhá, čímž se to liší trošičku od jedničky. Je to plný všemožných barviček a zkrátka dobře to má fajn vánoční atmosféru. Další tady nemáme tak úplně jednu konkrétní hru, ale spíš řekněme kategorii her o sobě, a to jsou herní adaptace sám doma. Pro ty, kdo neví, tak oč, i když pochybuju že tady někdo takovej je, tak sám doma je o malém klukovi, který se jmenuje Kevin, který čerou náhodou zůstane sám doma na Vánoce, což znamená, že dělá takový prostě různý klukovský věci do té doby, než se objeví zloději, kteří si řeknou, že je takový velký a honosně vypadající barák, jako ten, ve kterém je právě Kevin, přece musí stát za to, aby ho vykradli. No a tak se tam začnou vloupat a Kevin začne chystat různé pasti, aby se jim bránil. Je spousta her od spousty různých vývojářů, včetně třeba Bethesdy, Segi, Imagineeringu a různých dalších, který vytvořili různé adaptace. Některé jsou spíš plošinové skákačky, některé jsou zase různé e, strategie budovatelské, kde chystáte ty pasti, některé jsou spíš adventury, některé jsou od každého trošku. Každopádně jsou to absolutně skvělé hry, záleží na tom, který žánr vás baví víc. A jako je to v podstatě vánoční klasika. Sám doma je prostě skvělý film a herní adaptace na tu dobu byly dost dobrý a i dneska furt jako když si ten film chcete připomenout tak si myslím, že to není úplně špatná volba Po Další tady máme opět herní adaptace filmu a to sice filmu, který by se vlastně mohl odehrávat kdykoliv jindy než na Vánoce a jedná se o film Batman se vrací Batman Returns od Tima Bartna e, což je hodně temnej ale furt naprosto boží film o Batmanovi a ta hra je taky super. Je to klasická pouliční mlátička, kde hrajete za Batmana v Vánočním Godhemu a likvidujete všechny možný kriminálníky. Od jokerovejch přes pingvinovy poskoky až po samotného Pingvina, Catwoman a různý další. A je tam zkrátka dobře spousta a spousta nepřátel, který můžete, můžete zmátit, zatímco posloucháte Vánoční koledy, a těšíte se na, na, dárečky, který najdete pod vánočním stromečkem. Vše za mě značka ideál. Co se týče fakt nějakého detailního gameplaye, tak jako hlavní nepřátelé tady máte členy gangu Red Triangle Circus, což znamená e, cirkus červeného trojuhelníku, jestli to chápu dobře, nebo gang cirkusu červeného trojuhelníku, tak by se to vlastně přeložit. A aby to nebylo něco takového, že mačkáte jenom jedno tlačítko, jako je to dneska v některých bojovkách, tak Batman tady má spousty různých bojových pohybů a chvatů, který můžete používat včetně různých gadgetů a udělátek, včetně jeho legendárních uh, bat nebo anglicky uh, batarang se tomu říká, myslím. To jsem tak slyšel, tak dost rozbitý jsou jízdní modely a řízení, když je to potřeba, to je prej absolutní šílenost. A co se týče boss fightů, tak ty nejsou tak jednoduchá přímo čará mlátička, jako zbytek hry, ale vyžadují opravdu solidní, solidní dávku strategie, což si myslím, že je jedině dobře, protože jinak by to přece byla nuda, ne? Další hra se jmenuje Days Before Christmas. A je to další hra, ve které hrajete přímo za Santu Clauze. Premise je taková, že zlej sněhulák, zajal všechny Santovi elfy, kteří mu normálně pomáhají chystat dárky a balit dárky a tak podobně, a taky zajal všechny Santovi soby, bez kterých jsou Santovi z jeho sáně tak nějak k ničemu. A Santa je tím pádem musí zachránit ještě předtím, než jsou Vánoce, aby mohl zachránit i ty samotné Vánoce. A tady ta hansa hra hraje v podstatě skákačka nebo plošinovka, řekněme. Má to sice uh, pár jako drobných problémů, nějaký bugy a tohle, ale tak to má skoro každá hra, některá víc, některá míň, ale i tak je to docela zábavný. Samozřejmě by to nebylo jen tak, kdyby tam nebyla řádná dávka nepřátel, kterou byste mohli nějakým drobným způsobem likvidovat. Konkrétně tak, že používáte santovou magii, abyste je měnili v dárečky úplně nejlepší je, když za Santu seberete a vypijete kafe, protože v ten moment se proměníte do takzvaného antiklauze nebo antisanty nebo demonického santy, kdy jste nezranitelní, ale nemůžete sbírat ty dárky, které uh, vytvoříte a můžete útočit pouze tím, že mlátíte nepřátele svým pytlem na ty dárky, což... Uh, trošku mi to připomíná Krampuse, pokud uh, nevíte, kdo to je, tak to je doslova demonický nebo ne demonický Santa, ale to je prostě opak Santy. Zatímco Santa vám nosí dárky těm, co byli hodní a tohle, tak Krampus přijde a potrestá vás, když jste zlobili, odnese vás v pytli, je to prostě někdy označované, zobrazované jako velký čert, v podstatě je to jako pohanský démon, což teda Santa vychází de facto z Odina, ale to je vedlejší, jdeme dál. Další je tady můj osobní favorit, můranoční, předvánoční, Ugiho pomsta, nebo chcete-li originální anglický název, The Nightmare Before Christmas, Ugi's Revenge, která je podle filmu The Nightmare Before Christmas, který je u nás známe jako Ukradené Vánoce od Tima Bartna. Pro ty dva z vás, co tenhle ten film neznají, tak je to vlastně, premisa je založená na tom, že každý větší svátek má nějaký svoje magický město v nějaký, řekněme, jiný dimenzi, což znamená, je tam Halloween, Vánoce, Velikonoce, americký díku a všechny tady, všechny možné svátky. No a sledujeme postavu Jacka Skellingtona, což je největší strašák z města Halloween, který je ale tak dobrý, že už ho to prostě nudí, už ho to nebaví a chtěl by zkusit něco jiného. Jeden den se úplně náhodou dostane do Vánočního města, Vánoce se mu zalíbí, no a tak se pokusí uspořádat vlastní Vánoce, unese u toho Santu, a řekněme, že se mu to kompletně bimkne z ruky, a potom je potřeba ty Vánoce zachránit, protože se do toho ještě připlete starý strašák UGI Boogie, což je strašák, řekněme, i pro město Halloween. Jakože je fakt prostě velký špatný. No a tady ta hra UGI's Revenge byla vytvořena Capcomem na PlayStation 2 a na Xbox, kde je samozřejmě i Santa a procházíte tam i Vánoční město. A bojujete proti právě Ugimu, který se snaží znova ovládnout celý město Halloween a všechny tady tyhle sváteční města. A vy hrajete za Jacka Skellingtona a snažíte se v tom Ugimu zabránit. Je to bojovka trojrozměrná, taková akční adventura. A já osobně mám strašlivě rád uh, Ukradený Vánoce. Je to jeden z mých oblíbených vánočních filmů spolu s životem Briana od Monty Pythonu. Čímžto pádem tuhle z tu hru vám můžu vřele doporučit aspoň se podívat na nějaký let's playe, protože i ty stojí za to. Případně tohleto už by bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo, že jste nebyli zklamaný. Pokud se vám to video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, po případě odběr, pokud jste tady noví, Budu moc rád, když tohle video nazdílíte a i třeba svým kámošům. Do komentářů mi napište nějaké svoje návrhy, nápady a podobně. V popisku pod videem máte odkaz na můj Twitch, kde pravidelně streamuju každý úterý a taky tam máte odkaz na můj Facebook, kde se můžete účastnit ankety ohledně dalších videí. Já vám každopádně děkuji za zhlédnutí a přeju vám veselý Vánoce a šťastný Nový rok.